Pánské hodinky Festina. Zde výrobce umístil precizní japonský strojek do ocelového pouzdra s kovovým tahem, patentní sponou, zadním zaklapávacím víčkem, předním minerálním sklem. Hodinky jsou vodotěsné a testované na tlak 5 atmosfér. Uvnitř se nachází hodinový stroj, kde za pomoci hodinové, minutové a centrální sekundové ručky nám hodinky zobrazují čas. Ve spodní části najdeme 24-hodinový číselník, kde ručka oběhne jednou za 24 hodin. V levé části najdeme ukazatel a číselníček, který nám zobrazuje název dne v týdnu. V horní části máme ručičku, která nám ukazuje den v měsíci. A v pravé části se nachází okénko, ve kterém najdeme název měsíce v roce.